Jurko, takže prosím tě, já se tě jen zeptám. Já jsem včera neměl možnost jít na tu oslavu 60 roků sboru mužského Skijova. 61. A jak ten program probíhal a jaká byla atmosféra? Tak já si myslím, že to bylo dobrý, ale došel jsem dom, všechno bylo špatně, moje to skritizovala. Samozřejmě ne, zpěví, říká, jste dobrý sbor, zpíváte pěkně, ale já neumím mluvit, víš, tam to. Takže tam byl ten problém. No asi jsem se tam zakecal, no a měli jsme taky, jak horňáci mývají programy, víš, 4 hodiny, tak jsme to zkrátili na 3, ale aj tak to, taky to bylo dost, víš. Takže v tomto směru, ale já si myslím, já jsem rád, hlavně jsem rád, že je to za náma všecko a že už mám po starosti, víš. A kolik jste vystupovali pěsniček? Já jsem, že jste tam zpívali skoro 30 pěsniček, je to možné, aby zpíval sbor 26 pěsniček? Takže my máme v repertoáru 500 pěsniček, co se divíš? Aha, ale jako na to vystoupení... Máme 4 zpěvníky, si to spočítej. 470 je normálně jako oficiálně, a co ještě zpíváme navíc, tak to je určitě přes 500. No a jak vznikl vůbec ten sbor, ten kijovský? No kijovský sbor vznikl, podívej se, to je právě to, co, o čem jsme se tam mají včera bavili, že... Náš tata, vím, že už v 50. letech ho vedl po Klimentovi Navrátilovi, ale potom si tam chlapi, kteří zpívali v 60. letech, konkrétně teda v roce 61, prostě usmysleli, že tento datum budu brát jako počátek. A my jsme to respektovali. Já to respektuju. Oni mě říkají, že pořád to spochybňuju. Já ne, já to nespochybňuju. Já to datum... Naopak, já, když to tak řekli, tak ať to tak je. Ale v podstatě to je jedno. Abych se ti přiznal, hlavně, že se zpívá, a jestli to je 50, 60, 80, mě to tak... A já vím, potom... že si vedeš statistiku a kolik tých zpěváků tam prošlo tím sborem. To také budeš vědět. Ježiš, určitě. Maria, to nevím, to by ti řekl Langášek, ale myslím, že to bylo tak, já nevím, a nekecám, 120. Tak to už je pěkná. 120, no. Pěkná grupa. Teďka jich máš kolik, 35? Včera nás bylo 30. Tak jsem se trefil skoro. A oslava byla potom? Oslava byla dobrá, no naplnili jsme hned jako ten estrádní sál. Jako muzika hrála dál, takže chudáci se ani neměli čas na večeře a na jest, takže dobré to bylo. No, přišli Zeloš, kamarádi z Horňácka. Karásek. A tak se tancovalo, hrálo se, jenom bylo, hůčelo to. Fakt. Před muziku stálo i s těma mladýma, 50 chlapů. Tak to je pěkné. Pojďme, a teďka jdeme kam? Teďka jdeme nějakou horňáčku, který tady bývá. Ano, teď je tady doma tato drahuška, kamarádka naša, jí umřel teď nedávno manžel, ale jinak je to sestřenica, nevím, jestli sestřenica nebo vlastnica, Jury Slováka. Maléra. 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 Javorníka. Ano, ona tady učila v Kijově na škole a tak ona s tím Jurou byla dost v kontaktu. Však, jestli tak si můžete postavit. Však jdeme, no. Však jdeme tam. Dobré. Hoši, tak zaspíváme si nějakou, ne? Zaspíváme. Chodíme, chodíme, hore po dědině, nejedna dcerečka, hore zvihne, ne jedna dcerečka hore hlavu zvihne, ne jedna ju zvihne, ne jedna ju skloní, aj Bože rozbože, to můj milý není. Aj Bože, rozbože, to můj milý není. Hore, Šavle. Hoši, ale to se zpívá do kopce. To se blbě zpívá. Těžko. Hoši, to... Je proti covidu. Učíme.